Vítám vás u natáčení posledního dílu seriálu Marek Hyka hlavou dolů a pojďme se podívat, co všechno jsem tuto sezonu zažil. Letos vše začalo přípravou staronového letadla a cíl pro nás byl jasný, zúčastnit se úspěšně mistrovství Evropy na konci léta v Moravské Třebové. Bohužel nám to vše moc trvalo, čekali jsme dlouho na náhradní díly pro náš motor Lycoming. Já jsem se snažil si chvilky krátit například tím, že jsem svezl svého kamaráda, trenéra Jonáše. Já myslím, že si ten let moc užíval. Taky jsem si vyzkoušel, jaké to je v závodním autě na autodromu v Mostě. No a pak už to všechno začalo. Letadlo bylo hotové, já mohl začít trénovat, co to šlo, ale kvůli časové tísni jsem vynechal trénink na freestyle a věnoval jsem se jenom klasické akrobacii. Ke konci srpna nastalo ve vrcholení celé sezony, EAC začalo, nakonec trvalo celý týden, moc jsem si to užíval, i přes nedostatek tréninku jsem nakonec skončil na 21. místě ze 41 pilotů Evropy. Moc jsem si to užíval, ohromná zkušenost. Po skončení mistrovství Evropy přišla řada na letecké show. Ukázal jsem se například na CIAFu nebo v Jihlavě, ale díky tomu, že už závodní tréma byla dávno pryč, tak jsem nakonec ukázal to nejlepší. Aby tento díl nebyl jenom o tom, co už proběhlo, tak si ještě zaletáme s Cirrusem. Marková akrobatická sezona sice skončila, ale my mu ještě ukážeme, co umí Cirrus. Tohle letadlo je speciální, protože je vybaveno padákovým záchranným systémem. Je to zároveň nejbezpečnější a nejmodernější letadlo ve své kategorii a doletíte s ním všude po Evropě. Tohle letadlo je prostě pecka. Rozhodně se to chci naučit a jak nebolíte hlavou dolů, tak vemu rodinu na dovolenou. Tak teď už zbývá jenom letadlo uklidit do hangáru, zakonzervovat motor a zalíst do posilovny. No a příští rok mě čeká série Airshow, moje vlastní příprava a taky bych se chtěl věnovat pilotům, který budou lítat příští rok Advance mistrovství Evropy v Chotěboři. Mějte se skvěle, děkuji za podporu a uvidíme se příští sezónu. Zase hlavou dolů.